Pane premiére, páni ministři, na tento tábor každoročně jezdí v letních prázdninách 280 dětí. Zatímco každoročně rodiče čerpali příspěvek z FKSP a sociálních fondů, příští rok už tomu tak nebude. Zároveň tyto a podobné tábory musí o několik tisícovek zdražit z důvodu vysokých cen potravin, vysokých cen energií a tím pádem vaše kroky vedou k tomu, že mnoho dětí, které nepochází ze stejné sociální bubliny, jako je ta vaše, už si bohužel tyto zážitky dopřát moc nebude. Z tohoto důvodu podporuji kroky ČMKOS a Odborového svazu zdravotnictví a sociální péče a přidáváme se jako základní organizace Nemocnice České Budějovice k protestům 27. listopadu.